Obor všeobecná zdravotní sestra studuje i řada mužů. Jan Čedivý byl kdysi na civilní službě v nemocnici a práce ve zdravotnictví se mu zalíbila. Tak, dobrý den. Dobrý den. A pojďte dál. Tak, jste v psychiatrické nemocnici v Kosmonosích, na našem oddělení léčby závislosti, kde pracuji 13. 14. rokem jako zdravotní sestra. Tak my jako sestry se tu staráme o nemocný, děláme takový ty klasické sesterské věci, co znamená teda papírový příjmy pacienta, nějaké měření těch fyziologických funkcí a dále tedy provázíme léčbou. Takže tady je vyšetřovna, tady jako sestry trávíme úplně nejvíc času. U nás se léčí závislí lidé a k nám na léčbu nastupují dobrovolně. No a pak máme příjmy ještě druhýho typu, protože pokud naši nemocní jsou v pořádku, absolvují léčbu a abstinují, tak my se zveme na takzvaný posilovací léčby, někdy říkáme opakovací léčby, ale to nezní tak dobře, posilovací léčby. S pacienty v léčbě natáčet nemůžeme, a tak točíme ty, kteří již abstinují a tady na posilovací léčbě si připomínají, proč to tak má zůstat. Mě to vždycky hrozně moc dá, proto se rád jezdím. To je výborný. No jak dlouho jste tady? Ale teď ta opakovací léčba vždycky trvá od pondělí do pátka. Pro mě to je teda hrozně málo, protože já vždycky, když odjíždím, tak mi je fakt dobrý, protože mi tady hrozně pomohli. Ale to no, ale aspoň že tak, že se tak nemůžeme vidět, je to moc fajn tady. Posaďte se, dáme se dohromady do papíru. Tady máte deník váš. To je jako, že když člověk je v léčbě, tak dostane deník a tam vlastně každý den tam píše vlastně své pocity z toho dne, že jo, a může se tam třeba i postěžovat a tak. A když si přečtu vždycky ty zápisky, když sem přijedu, úplně ten první, tak to vždycky si úplně to vybavím, jak jsem sem přijel, ještě zbědovaný a vlastně jak jsem vypadal, jak mi bylo a teď jak vlastně po těch třech letech ten člověk je úplně někde jinde, takže si to je dobrý přečíst, no. Není to veselý čtení občas teda. Tady na opakovačce po desátý, no. Vy stejně jezdíváte často. Já jezdím to tak jednou za 4 měsíce. No. To šlo s každým takhle, tak by to bylo super, no. Aleši, tu jeden podpis, vy to znáte, že jo? Klasicky informace teda mamince, rozsah informací a tím, že teda... Dobrý. Součástí denní služby zdravotních sester je četba deníků, do nichž klienti denně zapisují své úvahy a dojmy. Kdybyste to viděli, jak jako skutečně to písmo toho člověka, který přijde, ještě abstinenční, je úplně jiný. To bývá opravdu kostrbatý, rozklepaný. Pak nějak se srovnají, sklidněji, to písmo má nějakou, a ten deník má nějakou jakoby úroveň. A na konci já bych řekl, že u hodně lidí bývá i vidět to, že ten člověk je najednou srovnaný, že se mu vrátila část sebevědomí, že i zase to písmo už vypadá jinak. No. Tohle je takový docela hezký, hele. Tady píše, že je to zcela odlišný život, připadá mi klidnější, jistější, bez větších nervů a trápení. Mě vlastně chybí jen zbavit se dluhu, ale to není relativně nic, co by mě mělo trápit a tížit. To je pěkný. To je zápis jednoho z nemocí, který tady jsou právě na posilovací léčbě. Podepíšu a ještě tam udělám jedničku s hvězdičkou, až příště přijede, aby se to mohlo přečíst. Tak to je můj kolega, proč jsem vždycky dole na ten pokoj s mou opakovačkou, kde my se vidíme jednou za rok a vůbec si nevolám. Poprosili jsme pány, jestli by nás neprovedli po prostorách oddělení. Tady je kuřárna. Kouříte? Já jsem nekuřák, já jsem přestal kouřit v léčbě. Tady jsou ubikace, tady vzadu je tělocvičná a tady je zamčená teď a terapeutická místnost. Tady se vlastně vždycky sjede celá komunita, pak tady jsou ještě, že se, komunita se pak rozvíjí do třech, na tři skupiny, na Ačko, na Bčko, na Cčko a ty mají jednotlivý terapie prostě přes ten, že buď pracovní, nebo centrální, nebo psychoterapie. Tak tady potom takový to hodnocení, jak si vedli a tak, no. Třeba si pamatuju, tady je pijáno, třeba tady koupila a tady je pračka. Tady vlastně píšou se ty deníky, někdo to píše na pokoji, někdo tady si myslím. Kafe se dá udělat, čaj. Lednička tady každý má co potřebuje uložit teda. To je takový hezký prostředí tady, podle mě. Byl jsem se právě jenom v Bohnicích a tam to takový nebyl. Tak jo, tak tady mám oběd, ale ten se s ním až po té relaxaci, protože teď hold už nestíhám a přišel bych pozdě. On se myslím někam vejde a jdem na tu relaxaci.
Během služby sestry vedou relaxaci neboli autogenní trénink. Tak bacha, už jdou. Všemi židli, nebo já si vezmu nějakou židli, takhle se probojuju. Dobrý, dobrý, pachač vás nečuknu. A se vejde. Dobrý. Tak, všichni máte místo. Tak. Pohodlně se položte na podložku. Zavřete oči. Ruce jsou podél těla, nohy nejsou překřížené. Zhluboka se nadechněte, zadržte dech. Vydechněte. Pravidelně dýcháme. On to fakt umí tak jako hezky podat a ten hlas takový hluboký, a se úplně do toho ponoříte a úplně začnete to. No já vždycky u toho usnu, mám to snu, že chrápu, takže vždycky úplně všechny ruším tím. A je to hrozně příjemná relaxace, fakt. Jako kdybych nebyl tady vlečím, tak to třeba jako nikdy ani to jako třeba neskusím, nebo to nepoznám, ale vždycky, když sem přijedu, tak hnedka prvně si můžu na autogen, že jsem napsaný, takže to je fakt fajn. Ty naše lidi neumějí odpočívat. Štvou se za něčím. Ve finále teda teď se předtím nešli k nám, tak se štvali za drogou. A my chceme, aby se naučili odpočívat, aby se naučili relaxovat, aby se naučili ten život mít pro ně vlídnej. Pomalu končíme cvičení a začínáme se vracet zpět do reality. Všichni přítomní? Vypadá to, že jo. Dobrý, všichni vzhůru. Tak fajn. Když já sám jsem si zažíval autogenní trénink na sobě, že jo, to je asi to nejdůležitější. Jsem se mu kdysi smál, nevěřil jsem tomu. Pak jsem se zažil na sobě. A je, ono to funguje. Funguje. Jo. Já jsem měla strašný abstáky, když jsem sem přišla. Určitě 3 měsíce a právě ten autogen mi pomáhal. Já jsem to byla jediná chvíle za den, kdy jsem se neklepala. Kdy jsem se uvolnila a bylo mi konečně trochu fajn. Ale je fakt teda, že na tom hlasu teda záleží hodně, ale prostě na to barevnost toho hlasu opravdu je to znát, jo. A opravdu bratr ten hlas má takový příjemný a takový jako uklidňující, jo. Počkejte, já vám to uslyšej. A je to žádná ostuda, se myslím. Myslím na to, že já se třeba o tom ani nestejím třeba být v práci, když přijdu, nebo když se někým, když se třeba zeptá, dáš si skleničku, tak prostě řeknu, hele, ne, nepiju, dá se ptát s mě po druhý, tak mu řeknu, hele, byl jsem na léčení, beru antabus a prostě nemám s tím problém, jako to takhle říct, jo. Já se na to neschovávám, jsou lidi, kteří se to třeba bojí říct v práci, jo, nebo takhle. Ale já se na to nestejím, já jsem rád, že jsem tady byl, já jsem o to od konce i hrdy. Já se s tím rád i pochlubím, že se tak dostal takový úspěch. Já to beru jako úspěch, už vím, jak jsem na tom byl předtím a jak mě teď, no. Ale lidi, kteří mě mají rádi, tak mě to změnilo. To je pro nás největší odměna, že jsou spokojení taky. Věřím tomu, že člověk, když chce, tak se změnit určitě může. Nejenom tomu věřím, ale já to zažívám. Já to zažívám u našich nemocných, některý jste viděli, s některými jste měli možnost mluvit. A je to, já tomu říkám, druhá výplata. Když ty naši nemocní se nám vracejí na ty posilovací léčby, jsou v pořádku, fungují. To je pro nás prostě krásná odměna a důkaz toho, že ta naše práce má smysl. Se zdravotní sestry aktivně podílí na terapii. A když chtějí, můžou k tomu absolvovat speciální výcvik. Letos jsem začal terapeutický výcvik 5letý, což byl můj dlouhodobý sen a teď nějak se konečně zadařilo, takže teď jsem hrozně rád. Nemocné v léčbě točit nemůžeme, ale jednou za měsíc se koná klub abstinujících. Terapeutické sezení bývalých pacientů. Já si myslím, že by bylo prýma, když už tady ta kamera je, že bychom si na začátek skupiny připomněli pravidla. Co se na skupině řekne, tak se ze skupiny nevynáší. Dneska to je paradox, že jo? Co se na skupině řekne, tak o tom nebudeme nikde mluvit, ale máme tady tu kameru. Dneska jde téhle toho kůží na trh hodně a já si toho cením. Mám potřebu to říct. Mě napadlo téma, který je vždycky jednu dobu hodně aktuální a mnoho z vás na něm může, nebo na té věci může ztroskotat, a když ne ztroskotat, tak je to pro vás minimálně hodně náročné.
Členové klubu dlouze probírají problémy s kolegou, který znovu začal pít a ohrožuje tak křehkou rovnováhu ostatních. Nejvíc, co mě teda vadilo, byl ten poslední hovor, který jsem s ním měla, když mi vlastně k telefonu dal svého syna. Já teda, když jsem pila, tak jsem pila a děti už jsem měla dospělý v podstatě. A tohle to je 10letý kluk a ten absolutně netušil, co se děje. On jenom viděl, táta je nalitej. A já teda mám co dělat sama se sebou, s těma svýma abstiákama. A teď to poslouchat. Jak byla dlouho po léčbě, když jsme takhle s ním pomáhala? No, čtvrt roku. To je hazard. Víš, sama v sobě si říkám, jestli já to vydržím, když si vzpomenu na nás, na všechny, jak jsme tady byli. A teď postupně oni odpadají. To je strach. Mám strach, strašný. To je to na vás vidět teďka. Ale to je dobře. To jako mám strašný strach. Abych tomu ne to. Tak je zdravý, že jo? Do určitý míry, nesmím vás nějak svazovat. Jak to máte ostatní teda se strachem? Jako často se stane, že mi hodně lidí říkají, že vlastně ta naše práce tady, že to je jako pohodička, že sedíme a povídáme si v tom kroužku a že takovouhle práci bych chtěl dělat každý. No, musím říct, že se mi někdy stane, že jdu z práce fakt jako fyzicky unavený. Na nás tady působí ty příběhy těch nemocných. A hodně často to není žádná legrace. Prožili toho hrozně moc. Někdo víc, někdo míň. Ale vždycky jsou to těžké příběhy, které končí nějakým průšvihem. Nedej bože, můžou končit i hůř. Závislost je smrtelný onemocnění. Tečka. Já teda, abych řekl pravdu a upřímně, já jsem sem z vlastní vůle našel. Já jsem tady sem byl dotažený, ale já jsem sem přišel s tím, že já přece ten problém nemám. Že tamhle Pepík nebo Franta pije dvakrát tolik, já přece ten problém nemám. Zachránila mě první skupina. Po první skupině jsem pochopil, proč tady jsem. Dokud ten člověk a osoba, když to na sebe, nenarazí úplně na to dno, jo, na dno, jo, kde prostě to, a to dno má každý jinde, jo, pozor na to, jo, to dno má každý jinde, jo, a dokud na to dno nenarazí, jo, tak si říká, já to nepotřebuju. Musí to ta osoba, ten člověk jako já, jo, si to vstáhnu na sebe a říct, ano, je to potřeba, protože nikdo mi nepomůže a musím já sám si pomoct. No, nám doběh čas. Hrozně rychle to uteklo. Bylo to fajn? Bylo to fajn, no. Teď jsem chtěl závěrečný kolečko, tak jste ho začal. Bylo to fajn, dobře, díky. Každý klub, každá opakovačka, to je pro mě obrovská radost. A posil, takový to posílení. Jsou věci, které prostě lidma se zdravejma, co se týče drog, se ty problémy prostě probírat nedají. Nedají, protože nám nerozumějí. Protože tady těm lidem řekneš takové věci, které třeba v životě s nikomu neřekl. Ano, přesně. Nikomu. Jsme na jedné lodi a máme jeden problém. Hele, ale vy jste nezastavitelný. My neskončíme. Ando, to se ještě uvidíme. Dík moc. Taky díky. Pro mě bylo úplně nejtěžší se na těch skupinách naučit hned nevystřelit první, hned nenabídnout nějaké moje řešení, které pro toho člověka fakt jako nemusí být úplně nejlepší. To znamená naučit se být průvodcem, naučit se pomoct tomu člověku najít tu jeho cestu. Z kosmonovské léčebny závislostí vyráží zdravotnický tým na každoroční víkendový výjezd klubu abstinujících, bývalých klientů léčebny. Můj děda vždycky říkal, že línej se vracel, protože nechtěl jít dvakrát. Protože Honza se jako zdravotní sestra podílí i na terapii, vyráží s kolegyní směr Krkonoše. Já tomu vždycky těm klubům, anebo účasti abstinujících na posilovací léčbě, vždycky říkám druhá výplata. To je to, že nějak jako vidíme, že ta naše práce má smysl. Že ty lidi jsou v pořádku, že se jim začíná dařit, že se možná s něčím perou, ale že díky tomu, že to abstinují, to nějak jako líp zvládají. Je to o tom, že se setkávám
víc intenzivně, že spolu prožijeme vlastně i něco hezkého, něco uvolňujícího. A je to proto, aby se podpořili, aby mohli hovořit o tom, co je i během toho života v té abstinenci vlastně nějak může potkat. Jo, protože vlastně se závislostí se potýkáte pořád, i když už nepijete, nebo když tu návykovou látku neužíváte. A především to je specificky pro závislost, s čím se potkávají, ale myslím, že hlavně je to ta nedůvěra, s kterou se potkávají. Potkávají se s chutí na alkohol, potkávají se s tím, že někde musí pracovat třeba v poblíž alkoholu, a jak s tím nakládat, jak říct o své závislosti, jestli o ní mluvit. Já si dokonce myslím, že drtivá většina z nich by neměla problém s tímto říkat, ale setkávají se potom i s nějakým jako odsouzením, takový to on byl ve odmašťovně. I proto prostě nějak jako se snažíme nebo upozorňujeme, že se může stát, že ve chvíli, kdy vy je sejmete kamerou, tak jim to může někdo někde vpálit. Takže za mě je to od nich hrdinský čin, že se takhle nechají sejmout tou kamerou. Pičko, Dobrý den. Já vás zdravím, dobrý den. Tak jo, tak já to jdu vyložit. Kdyby mi náhodou chtěl někdo pomoct. Nic. Nehlaste se všichni, běžte mi tam. Už zase, jo. Sněhulák je tam taky jenom jeden. Přesně, Sněhulák jsem byl. Jak dlouho to tady máte, tu chatu? 50 let. Jak dlouho znáte pana Šedivýho? 4 roky. Protože já jsem prošel taky léčbou. Mě ohromně pomohli, protože starám se o postiženou dceru a tak dovéz. Manželka mi zemřela na rakovinu a takové. Ale díky tomu, že mě tam teda pomohli a vidíte, co mám najednou přátel. Jo, to je úžasný. Že máme něco společného prostě. Chlastali jsme a vyléčili jsme se a to nás spojuje. Pro mě to byla poslední šance, já jsem byl na tom hodně špatně zdravotně, tak jsem sám viděl, že jako zle se mnou, tak jsem požádal o léčbu, dopadlo to a je to hodně podobný příběh jako František, jsem 2 roky po léčbě, spolu jsme se hnedka dali dokupy, jsme se potkali, no a prostě je to pravda, co říká, držíme spolu, v životě neuslyšíte tolik upřímnosti, co slyšíte tady. Všichni o sobě víme víc, než vědí kolikrát rodiny, než vědí děti. Všichni máme stejný problém, nějaký jsme měli s tím chlastem a prostě jako tady na to zase ten normální život je trošku jiný, že jo. Všední je všední a prostě děláte práci, máte své starosti a tady prostě na to zapomenete a řešíte něco jiného. Spíš se povídáte i o té budoucnosti, že jo. Tak je to fajn, když nejste nalita. Suchá necidívá? Když v podstatě u tebe proběhnou stejný procesy, jak to mám říct, jako kdyby ses napila, třeba v noci, když se ti zdá o chlastu. Dobře, a ráno se probudíš, že máš ocovinu. Se vším všudy, prostě je ti blbě, máš žízeň, tak to je suchá recidiva. Pijete ve snu? Jo, pořád, ale už mě to štve a nemůžu se pořád to zbavit, a pořád. Mám po léčbě 6 let a zdá se mi o tom taky. Zdá se mi, že jsem někde nalitej. Jo. Že se někde motám, jak jsem rád, že se probudím, že se to jenom zdá. A dá se s tím něco udělat, aby už to... Já myslím, že ne. To prostě máme v hlavě a to prostě ten mozek si říká o to. Se s tím dá dělat, to je to, co děláte, že o tom mluvíte, takže vlastně teď i na klubu dneska večer by bylo dobré, kdybyste o tom mluvila, probrala to. Že bychom v 7:30, což je za 40 minut, začali klub? Jo. Na začátku sezení všichni rozebírají, jak stres a přepracování vyvolávají sny o alkoholu a že můžou vést i k opětnému pití. V jednom kole. Prostě pořád. Kolem dětí, kolem domu. Až mě to uhnalo. A pak mě to zlomilo. Jo, jako že jsi pomrcíval, nebo co, jako smakilo? Ne, to mluvím o tom, jak to začalo, než jsem se dopracovala k alkoholu. Furt jsem kmitala kolem harantu, kolem baráku, kolem všeho možného, jen aby všechno bylo hotové. A pak jsem padala já vyloženě na pusu. Na hubu. Já jsem se neuměla zastavit. Halo, a co by vám pomohlo? Kdyby někdo řekl, stůj. Tohle není potřeba. Slyšela byste to? Slyšeli byste to všichni takhle? To není o tom, jenom když samozřejmě máme lítáte kolem dětí a tak, ale jak to máme my chlapi, tátové, že jo, běháme
kolem taky, kolem domu, kolem rodiny, aby všichni měli, aby jsme byli ty borci, co jako uživej, vím, o čem mluvím, že jo, tak dále. A taky jako, jak moc to umíme slyšet, jak moc si najdem chvíli pro sebe, kdy dokážem teda říct tak a dost. Já teďka, aspoň 10 minut. Čtvrt hodinku pro sebe, každý den. Jste chodila na relaxaci, jste chodila na autokenčel? Ano. A moc ráda jsem dělala. Relaxujete doma? Teď jsem ho teda neudělala. Naposledy jsem tam Šlo by to nějak doma, aspoň tohle pro sebe? No určitě, tak já jsem si vlastně dělala autogen sama předtím doma. Takže určitě by to šlo. No. Aspoň tohle? A čím jste relaxovala před léčbou? Čím jste se uvolňovala? Hudbou. A ještě něčím jiným? Ještě něco tam bylo? Ještě něco bylo před léčbou? Jo, chlastem, jo, takhle. Před léčbou. Jo, alkohole. Ten váš mozek říká. Jo, takhle, se už to, ano, máme spojení, jo, že by jsem se chtěla napít, abych se, ano, a víte co, a je pravda, že já nemám teď už nedošlo to, protože je pravda, že teď jsem se s někým bavila a říkala jsem, jaký to bylo, když jsme se napili, ten mozek vypnul a vlastně jakoby ty problémy ztratili a nebyly. No je. Aha, takže to je tady. Chce vypnout. Jak prosté, milý octe. Tak a už se mi nebude nic dát. Tak zas, takhle prostý to není. Takhle ne. Dobré ráno. Druhý den ráno všichni vyrážejí na společnou túru po hřebenech. Po včerejším teplém večeru následuje nečekaně mrazivé ráno a ne všichni jsou na takové počasí vybaveni. Kati, chcete s tím nějakou? Já si myslím, že si to dám asi na vrch. No, když se to nejde, ale... Tady jsou svítivý ponožky. Kamínky pak vykvapeš. Ty jo. No. Je mi teplý. No, si myslím. Jo, děkuju mě. Jo, děkuju. Česká televize na práci. Ne, to je kapuce. Ale to by byla zima. Nebyla jsem v kapuci. Fakt? A? Tak děkuju. Já. Pravý kapce máš rukavice. Ty jo? Není. Ne, tak rukavice nejsou. No. Nevadí, děkuju. Rukavice máte vy. Já mám velká zima. Ale je to lepší. No už moc ne, už jsem trošku oblíknutá. Jste já jsem se vzdal teplá. Na půl cesty, pak mi je vrátíte. Dobře. No, rádo se stalo, no. Děkuji, on ti jenom podával ruku. Nechte si je, u ropádu uděláme zase výměru. Tak jo. Já jsem tolik ruka vyslil. Taky jste vyšší. Ta naše práce je hodně o počítání s lidskou křehkostí. Tím, že teď jsem na tím chvilku přemýšlel, no, je to o tom, že my jakoby, že neradíme, že hledáme s tím člověkem jeho cestu, nebo mu pomáháme najít jeho cestu, která je jeho a pro něj, která je jeho vlastní, ne tedy naše, ne nadiktovaná, nebo tak. To je na tomto těžký, to je na tomto krásný, co mě na tom baví. Tohle by mohlo být hezký. Jo. Tak zkusíme tu hromadnou. Teď tam obsazujeme mi vyhlídku. Prosím vás, kdo chcete na hromadný foto s námi, pojďte. A kdo nechcete, tak nechoďte. Víro, hromadná fotka se koná. Nejdete na hromadné foto. Bez vás by to nebylo ono. Ukázat, jaká je jejich práce ve skutečnosti. Sledovali jsme práci Jana Šedivého, který léta pracuje jako zdravotní sestra v léčebně závislostí, kde se podílí i na terapii. Pojďte. Dobrý den, rád vás vidět. Teď máme asi hlavní vlnu, teda už nějak jako prošla, takže... Už se organizují, sami jsou dospělí a o tom to je. A je to setkání klubu bývalých pacientů odléčených, čili něco je jejich režii a něco si organizují sami a my jsme pouze součástí tady té akce. U nás se na terapii v podstatě svým dílem podílejí všichni. Tak jo, tak... Devátá udeřila, devátá uběhla.
Já jsem strašně moc a my jsme strašně rádi. Takže vítejte na 324. klubu abstinujících. Prvním v roce 2019. Tak mi napadá, že příště budeme muset vymyslet nějaký větší prostor, aby jsme se sešli, protože se nás tu schází čím dál tím více. To na vás. Vy s tím nic neuděláte. Pojďme povídat, jak se máte, jak jste prožili svátky, jak jste prožili ty šílený schony a taky krásný věci, které se o Vánocích a o Novém roce dějí. Povídejte. Já jsem alkoholik. Asi se budu opakovat, protože vždycky se sem nesmírně těším, takže rád vás tady všechny vidím a mám radost, že jsme překonali tohleto krizické období těch Vánoc a Nového roku, což pro nás není opravdu nic lehkého. Elena, alkoholička. Já jsem se Vánoc teda trochu bála, protože po dlouhé době vlastně tak je mám trávit střízlivá a ještě ke všemu většinu času sama se sebou. A ono to nakonec bylo strašně úžasné. Hrozně to uteklo. Mně se to strašně líbilo a zjistila jsem, že si ten čas dokážu prostě tak naplánovat a tak zorganizovat, že tam nemám prostor pro to, abych se nudila, což je pro mě silně nebezpečné. Takže jinak to bylo krásný, co se týče doléčování, tak chodím všude možně, kde můžu, takže na skupinu, na individuál a dvakrát je na Ačka. Já jsem vám minule říkal, že byste mohla dělat reklamu na naše oddělení, že jo? Jestli budete pokračovat, tak já vám to dám snad písemně. Je super, když slyšíte, že já jsem ty předchozí Vánoce měl takový a takový, já jsem je neměl, já nevím cokoliv a najednou je to prostě o tom, že je nějak prožijou. Někdo ne třeba s rodinou, někdo ne třeba tak, jak si představoval, taky to tam zaznělo, že? Ale prožijou je v pořádku. Můžou o nich mluvit a nějak se jich ty Vánoce dotknou. Se dotýkají každýho z nás, ať jsme věřící nebo nejsme. Že? A oni si to prostě prožijou jinak. Prožijou si to s čistou hlavou a jsou za to šťastní. No. Jmenuji se Alena Berna, je mi 54 už. A jak jsem to přežila? Můžu vám říct, že jak začal takový ten chaos v práci a byla jsem tam 14 dní, tak mě začaly přepadat myšlenky, ale zoufalý. Abych se napila, že si to zjednoduším, tak moje první, co bylo, že jsem se sebrala a šla jsem k psychiatrovi. A paní doktorce jsem všechno vyvoslila, že si s tím nevím rady. Já měla vztek sama na sebe, že to trvá tak dlouho, pořád si říkám, teď už jsem tak dlouho to vydržela, tak co mě to najednou teďka tak padá. Zkouší vás to. No. Ale je to dobrý, už je to zase dobrý. Já jsem Aleš, je mi 42, jsem z Jablonce. Po Vánocích jsem měl teda hrozný chutě, to jsem teda po těch 4 letech, co jsem z léčby, to jsem ještě neměl, ani taky třeba v létě, když podávám nějaký extrémní výkony, co se týče jako práce. Nevím, čím to bylo, no. Asi, že ten chlast je všude, když dělám hospodě, na diskotéce, takže to je všude kolem vás ten chlast, no. Ale jako dobrý, dá se s tím pracovat, vždycky jsem si dal vodu, jo, a prostě opravdu přehodil myšlenky a jde se dál, no. Před Silvestry a Silvestry jsem prožil teda v práci, jsem dostal od vedoucího šampus jako dětský kacelý karton. Takže jsme to co nějak jste s ním udělal? Co vlastně šampusem, já jsem, normálně jsem ho vypil, že jo, prostě. To je jako dětský, to je dětský bez alkoholu. A já to takhle piju každý rok, a do toho si dáváme medvídky ještě, no, abych to měl jakože vytuněný. Je, takže Aleši. No, po 4 letech. Já to byl každý rok, jako tak, abych ne jakože poprvý po 4 letech. No takže ovocný dětský sekt, tak jsem si připil takhle s ostatníma kolegama a šli jsme od toho, no. Ani nejde o ten o dětskou limonádu, jde o ten rituál se špuntem a tak dále, no. A vy se pak ptáte, že nevíte, proč jste měl takový chutě. Jasně, no, dobře. Tak já se příště ho nechám otevřít. Ne, dobře, asi bych to nevěděl. Příště pro sebe si nechám otevřít nealkoholický želudec. Budu se na to dávat pozor. Asi toho bylo moc, no prostě. Ale já to takhle vždycky mám, jakože když třeba opravdu jako třeba je toho hodně, tak ta chuť se někdy prostě dostaví, no. To je asi prostě, neříkám, že to je normální, ale asi to takhle prostě, když člověk nějakých 20 let pije, že jo, tak potom asi to takhle na ně občas skočí, no. Ale jak říkám, no, dá se s tím pracovat, no, jakože fakt jako napít rychle vody, jak se nás to tady učili a prostě já furt mám u sebe ty medvědy, ty medvídky, ty hariba,
A mě to vždycky pomáhá, no. Vy jste zvládnul jako životní velký změny, že jo, co se vám událo, tak to, s tím jste se statečně popral, ale oni právě ty dětský špunty mohou být daleko nebezpečnější někdy. To je tam, jako já jsem to ani nějak, asi jsem nějak ani o tom nepřemýšlel, prostě je to limonáda, že jo, takže jsem to takhle jakože to. Malý prasklinky na stavbě nevaděj. A když budete mít milion malých prasklinek vedle sebe, tak on vám ten barák prostě spadne. Takže příště normální dětskou limonádu. Takže příště dětskou limonádu. No každý vlastně na oddělení má svoji roli, hlavní, a se říct profesionální, jak psycholog, sociální pracovník, lékař, ošetřovatel, zdravotní sestra, zdravotní bratr. A zároveň je terapeutem v týmu. Takže ten terapeutický proces vlastně je rozložen na všechny členy týmu. Honza jednak je v tomto dobrý, má nadání a osobní určitou zkušenost, je to vyzrálý muž, má schopnost empatie, je svým způsobem autorita pro ostatní. Má tu svoji roli v tom týmu. Vždycky jsem říkal, že klub je druhá výplata, jo? Že prostě tam dostáváme to hodnocení té naší práce daleko, daleko větší. No a když máte takhle plno, no tak jako je, to je výplata i s prémiem, jo? Takže to je na tom to úžasné, to, že se tu ty lidi sejdou, že o nich víme, že oni nám povědějí, co prožívají, že sami sebe, mějte se, naschle, že sami sebe posílejí, že oni mezi sebou se potkají, to je prostě to, co je úžasné a skvělé. No a to, že se nevědeme, je vlastně dobře, že jo? Takže tak. Je 17:30 ráno a Honzovi pomalu končí noční služba v kosmonauské léčebně. Se jenom nakouknem. Tak, zdá se, že všichni fungují skvěle. Tak jo, všichni žijou, dejchaj, Lenko. Překvapivě teda. Hele, já dám na kafe. Kolik je? Vařím kolegyním kafe. To je nějak jakože náš zvyk na oddělení a vlastně neznám oddělení, kde bych kdy dělal. A noční nevařila kafe pro denní. Je to takový milý. Přijdete do práce a máte hotový kavčo. Bacha. Teďka ty jde domů, asi je to hodně na fofre, abych stíhal odjet, aby stíhal ještě po cestě teda naložit děti, takže doma nějaký kavčo, snídaně, nějaká rychlá hygiena a pojedeme dál, no. To takový jako tryskový někdy to ráno. Aby uživil rodinu, má Honza hned dvě zaměstnání. Dnes ho ještě čeká dopolední služba v domácí péči. Úplně úžasný je po noční sebou hodit a švihnout sebou do postele a hned usnout. Ale to teda dneska ne, no. Jsem spavec, já hrozně rád spím, takže pak to vždycky nějak musím dohnat a dospat. Protože vstávat v 5 je šílený, po noční dělat je šílený, to se prostě nedá, takže pak přijde. Dneska, až se vrátím z domácí péče, tak sebou švihnu a budu spinkat do odpoledne, kdy dorazí rodina domů. No jo. Hele, pojď. Děda, kam jde? No tyjo, mohl jsem se ho našlápnout. Zase předvedla slečna. Kterým byl tady pozdrav od Gigi. Pravda, že když měla jako svý období, tak chodila na toaletu k Davidovi do pokoje. On to nelibě nesl. Tak běž kam. Honzův syn právě vstal, aby si dal s tátou snídani. Seš kamarád, já to vím. Seš kamarád. Tak buď odnitř. Za chvíli se připojila i dcera, která minulý týden získala ocenění dobrovolník roku. My s kamarádkou chodíme do takového centra k postiženým a pečeme tam s nimi nebo hrajeme různé hry, tak za to jsme byli oceněni.
ale já tam chci i v takovémhle oboru pracovat, takže... No, já jsem dřív chtěla psychologii a potom se to nějak přehouplo, protože jsem si říkala, že psycholog chce teď být skoro každý, tak... Tak jsem šla do tohohle. Já prostě asi mám prostě něco s těma lidma, prostě že nemá k ním něco jakoby táhne, nebo nevím. Prostě jim chci pomoct asi. A zdravotní sestra teda ne? Ne, vůbec. Já nenávidím krev. A to uvažuju já. Nenávidím krev a jehly, takže vůbec. A David má rád krev a jehly. To mě nevadí. Honza vyráží na další směnu a veze přitom syna do školy. No, Davčo, to si pak povíme, ať to rozmluvím, jo. Ne, žertu teď, žertu. To mám radost, Davide, že chceš být jako já. Úplně sranda to není, ale je to hezká práce a seš třeba užitečný, no. A vidíš, a když bys náhodou chtěl jít ještě k těm dobrovolným zálohám vojenským, tak to furt jako zdravotník pak můžeš utáhnout a budeš dobrý a budeš žádaný. Co? Jo, dobře. Jako Davče, on nějaký záchranář, viď? Ten papoušek, co máme v kuchyni, tak toho si vybíral, to jsme měli dřív. A to si byli vybrat s manželkou a manželka mi povídá, prosím tě, on šel a vybral toho nejhoškupanějšího papouška, který tam byl, s tím, že tento potřebuje, aby se dostal domů, aby se o něj měl kdo starat, viď? Mm-hmm. Takže vlastně, přestože jsem to dneska opravdu slyšel poprvé, že bych chtěl být taky zdravotní sestra jako táta, tak mě to udělalo obrovskou radost a ne až tak překvapilo, no. Ale asi tak. Měj se, hezký den, kámo. Čau. V domácí péči Honza ošetřuje hlavně seniory. Zeptali jsme se, jestli to má vliv na jeho přemýšlení o vlastním stáří. Zatím jsem nějak nad tím nepřemýšlel asi. Moje oblíbená odpověď na tyhle, nebo na otázky podobné, je nějak, že jako na ně nemám čas nad tím přemýšlet. Kecám, teď jsem si uvědomil, že jednou za čas, jo, když po ránu slejzám schody se zalepenýma očima a bolí mě kolena, tak si říkám, jo, až mi bude těch 70, tak to tady vybourám a dám sem výtah, ale to je jediný, nad čím jsem kdy přemýšlel. Jsem. Že k tomu, aby člověk pomáhal závislým se z toho vyhrabat, tak potřebuju nějaký vnitřní optimismus, vnitřní víru, že to půjde, že to jde, že to ty lidi zvládnou.